Je Silvestr, určitě čekáte hosty, pojďme si pro ně připravit něco netradičního. Mám tady skleničky na šampaňské, ale nebude to šampaňské, bude to krém se šampaňským. Na ten budu potřebovat nejprve rozinky, které jsem si nasypala do mističky. K ním přiliju šampaňské a limetkovou šťávu. A tohle si nechám přes noc krásně nasáknout. Abychom nemuseli čekat, já už to mám připravené v lednici. A na samotný šampaňský krém mám tady připraveného robota. Mascarpone, smetanu ke šlehání, kondenzované mléko, zahuštěné a šampaňské. Nejdřív si smíchám mascarpone se smetanou. Tak, hezky to nechám našlehat. Mascarpone mám smíchané, teď budu pomalinku přilívat kondenzované mléko. Tak, trošku zvýším otáčky. Tak a teď pomalinku budu přidávat šampaňské. Tak, přilívám po malých dávkách, aby se mi krém nesrazil. Krém mám našlehaný, ty do něj přidám rozinky. Takže pomocí lžíce rozinky vyberu z misky. Míchám je do krému. Krém si přeliju do sáčku. Aby se mi krém dobře nalíval, použiju takhle vyšší skleničku, sáček si tam takhle dám a opatrně si ho do sáčku naliju. Zatočím sáček a naplním skleničku. Krém je potřeba vždycky takhle promíchat, protože rozinky jdou ke dnu, takže aby byly rovnoměrně v každé skleničce. Zase zatočím. Teď už jenom dozdobím limetkovou kůrou. Plátkem limetky. Skleničky mám naplněné, k ním jsou výborné sušenky, které si teď nasypu do mističky. A co víc si přát, já vám přeju šťastný nový rok.